Čau lidi, tady je WoW Game a chci vám ukázat, jak udělat si stránky na Webdon. Zapnete si nějaký prohlížeč, já mám. A to už mu asi zůstane. Ani sám nevím, co to je, ale napíšeme si www. Celou letu ti kompletně uhradí. Já ti to nemůžu. Doufám, že jsi s tím neměla problém. To teda měla. Ne, pohodě. Ne, tečka, z, intro, najdete si na webdone.cz a tady si napíšete název toho. Já si napíšu třeba můj nej zdarma. Váš e-mail. Místy zprávy. Ještě něco? Hlášení z nemocnice jsou negativní, pokud to někoho zajímá. Sakra, udělal jsem ti něco. Víš, jak jsem si dělala starosti. A heslo tam napíšu třeba. Jen jsem slyšela, že vaše auto leží ve vodě a bylo spářené ani neuráčilo, že by se nic nestalo. Promiň, myslel jsem, že všechno víš. Nic jsem nevěděla. A modrá tě neslyší. Musím jít ale bohužel za pravdu. Vypadáš hrozně. Ty mi něco povídej. Ty kostko. Loni byly takový případy 3. Vždycky banka. Počkejte, to ne. Na dálnici. Vždycky po ránu 3 muži a jeden řidič. Řidič? Máme popis toho řidiče. Na toho klidně zapomněli. Chtěli ho hned po prvním přepadení. To tady má. Aha, to je pravda. Tak si napíšeme. Ten řidič je klíč. A já ho dostanu. To není. Maria, už jsem myslel, že jsem psal heslo. To je 2,5 milionu. Auto přeskočilo kanál. To byl ten tvůj kšeft. Tohle si udělal. Pokud nepůjde i tohle, tak jsme pěkný fejlaři. Píša. Potřebuju ty peníze. Potřebuju 150 000 marek na operaci ve státech, to přece víš. Ty peníze bychom nějak sehnali. Sehnali? A já? Jo, jsme tu. Pokud my si bereme osobní stránky, tam je skoro všechno zadarmo. A kdybyste koupili tohle, tak to už je hodně toho za peníze. A tohle vám úplně nedoporučuju, to je nevýhodný. Nemáme ani 5, jak to vypadá. A tady, 100 000. Snad si něco naspořil. a tady si napíšete. Vidíte, už jsem to například. Nikdy jsem žádný neměl. A sem si napíšeme třeba Slegan. Huchu. Něco tak napadlo. Dáme pokračovat. Tady si vybereme šablonu. Já si vyberu třeba Od nějakýho tuhle. Co jsem měl? Dáme pokračovat. A tady, pokud chcete už nějaké věci, tak já nechci, my si to uděláme od začátku, abyste věděli, jak co dělat. A proto si připadl banku. Abyste měli nějaký základní informace.
Čekejte prosím, zase máme čekat. Ta reklamku zaplatilo můj pivoň. Měli můj dlužný dopis. Zahájit editaci webu. Přinutili mě ke spolupráci, víš. Tak jo. Nový je, jak vidíte, to stránka, článek a záznam do katalogu. Ví někdo, že si Když si dáte třeba nový a když si vezmete běžná stránka, tam si můžete dát všechno, text, obrázky, videa, ankety, diskuzní fórum a další věci. Výpisní článek, tam můžete jenom napsat, katalog, to vám určitě jasný. Otázky a odpovědi, to je taky jasný, fotografie, to je taky jasný a kontaktujte nás, to je taky jasný. Našlo se to. Takže název třeba Gangstři v něm ještě jezdí a čekají, až jo, třeba o nás, takhle do o nás. Tak a máme novou stránku. Jak vidíte, tahle stránka ještě nebyla publikována. Ale my jdeme na další. Přejít na, vidíte, úvod nebo systémová stránka, nebo vlastně na tohle. Tady to je většinou, co nepoužíváte. Mapa stránek a tohleto. Potom tady máme publikovat a to je klasické publikování, to znáte. Teď jsem to publikoval, tu stránku, no to jsem nechtěl zobrazit. Pracovní verze, tady máme pracovní, jakoby, že to uvidím já, sakra, proč ne? Jo, chápu. Víte, úvod, vidíte, to znáte. Tady to je, jak to bude vypadat ledově. Ne, tady. Tady je publikovaná verze, tu vám ukážu. Vzadu jsou betonové desky. Vidíte, to je to samý, protože jsem to už publikoval. A za chviličku tam něco nebudete vidět. Ten auták byl dokonale vyvážený. Proto jsem to Malej fail. Tohle připravoval Proudy. Musel to být nějaký kaskadér. No, není divu, že řídil líp než ty. Neměj mu to za zlý. Přemíre už to nemůžu posouvat. Počkejte, malej fail, tak se tam najdeme znova. Každý Němec klidně přizná, že je impotent, ale že špatný řidič... To už jsem to tady ukázalo. A my dáme přihlášení. Máte pro mě nějaký auto? Jestli chceš, vem si tamhle tu modrou šmůku. Víš co? Heslo. Nechápu. Kam chceš jet? Hledám svého kaskadéra. Víš co nesmí? Nesmí. Jo, vidíte, máme to kompletní 20%. Plus vyplňte kontaktní údaje, ale to neřešíme. Že jsme nejdřív. 9 sekund a... Ne. tuzemským domácnostem Jdeme projekty si máčknem a na podporu obnovitelných zdrojů. tohle. Energetický regulační Víte, už tu zase jsme. zákonodárci Když ne, to je ta stránka, já chci odstranit. Takhle. které už dotace čerpají. Upravit stránku. Kontrola teploty na kilometrech. Co vám vlastně ukázal, jak si ji upravit. Teď vám ukážu, co je tady to. Ne, nelekněte se. Odstranit
pro závod zaplatí. tuto stránku nazval odstranit koukal, nevím proč, ale mám tu vůbec nic. Je tady v Ústeckém kraji Vlastnosti, to je důležitý, hodně důležitý. Úvod ten identifikač, tohle to už nezměníte, prostě to je to. Řádově jedná o miliardy korun. Jestliže každá domácnost to zaplatí za obnovitelné Titulek, napíšete si tu titulek. Třeba moc pomoc s čímkoliv. Si říkám, jestli to je správný záměr. Zákon, který má na ústavící poplatky za obnovitelné zdroje zarazit, je dosud neschválený. Klíčová slova, Teprve čeká na připomínku jo, českých ministrů, kteří novelu to je to, prostě si tam napíšete čím to, tady si dáte ano, popis, a štítky, a uká, mě už to urychlil. Potom je tu zabezpečení, to se může jenom, když máte to tady máte formát text, jo, to si takhle, když si chcete udělat text, tak tady máte takhle a tady si dáte to. Teďka si tu napíšete, co chcete, třeba test. Každý člověk v posledním roce uplácel, ukazuje uložit. celosvětový výzkum Trump. Vidíte, mám tu test. Česko má podle něj Potom tu máme anketu. nejčastěji korumpovali ve zdravotnictví. Koukněte, dám anteku, otázka. Třeba I když Češi účtovali ještě před aktuální aférou, kvůli které padla vláda, i tak si ten nejhorší já nevím. politici. Politické strany. Právě politické strany bez ohledu na partaj postavili Češi v anketě do čela korupčního žebříčku. Stejně tak dalších 50 států. Míra jejich korumpovanosti navíc podle Čechů napříč stranami stoupá. Podle Půjčky Víta Bárty, úpadkářská kauza Davida Ráta, korupční aféra Romana Pekána. Kolik má obyvatel Praha nebo Se přesvědčení o tom, že politické strany jsou extrémně skorumpované, zvýšilo 50%. Politické strany v českém žebříčku následně státní úředníci a parlament. Překvapení, ale přineslo čtvrté místo. Policie. třeba první jeden tečka. Podle sociologů na tom můžou mít svůj podíl právě policejní zásahy v korupčních aférách. Tam je hodně. A nebo Jak je taky ta otázka nejenom té důvěry v policii, která je poměrně solidní, ale důvěry v to, že ta policie s tím dokáže něco udělat. Zdravotnictví. Zdravotnictví sice dali Češi v žebříčku skorumpovanosti až 8. místo, oni sami ale nejvíc uplácejí právě u lékařů. Úplatky třeba Víc než polovina z nich je ale prý nedávala lékařům předem, ale při odchodu 9, 4, Miroslav Berner se tečka 0, Přinesou 1. čokoládu, bombonéru, tak s touto formou myslím si, že se setká většina lékařů. lékaři, kteří znají i obálkovou praxi. Více, Zároveň to číslo není katastrofální. více, jo, já mám tady. Průměrem Ve světovém korupčním žebříčku nedopadlo Česko tak špatně. Daleko horší je to ale s oznamováním. Ještě přidat odpověď. Podepsáním protikorupční petice. Lenka Dromotová, Česká televize. Jo, to už nepřidáme. žádosti o vydání premiéra v demisi Petra Nečase. Tohle nechci. A dáme OK. A máme anketu. Právě jejich doporučení je přitom klíčové pro zbytek sněmovny. Čeká na něj většina členů. Jakkoliv se Což byste měli vědět. opoziční zákonodárci. Fotografie, to víte, to si přidáme. Fotografie, úvod. A nahrát to já žádnou nemám. Tady máte formuláře, to určitě už víte. Soubory a otázky a obrázky, promiňte. To si takhle vytvoříte soubor a dáte tam obrázek. proč právě tato kauza. Tady máte šablon na webu, třeba. Víte, to jsou ty šablony. Jazyk a nastavení, to už všechno znáte. Takže to bude tak všechno a uvidíme se u příštího tutoriálu, já nevím jakýho, třeba u pokračování tohohle. Takže čau čau.
Spis si určitě vyžádám, žádost není dostačující. Na svém jednání příští týden Počkejte, to musím vypnout i o tom, že by zasedali veřejně. Může to tak udělat, ale k tomu v minulosti nedocházelo. Postřílet na